Ještě zkusím na koni, kdyby směrem do vonku. Mám na klimace. To je to, co se bude, to je to, co se bude. Jsem západný, ale to je to, co se bude.
Držíš to na městě? Po kruhu. Tak máš ty palce, tak to prejdeš okruh a tak to prejdeš. Tak, okruh. Ťahaj to k sebe, ťahaj to k sebe. Dobre. Teraz ty nejde jeden kde je dáme. Pomôžme na stôli dať.